Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Tento týden pro vás máme reportáže. Začneme na svatováclavských oslavách v Klatovech. Do Železné Rudy přišli poutníci na mši pěšky až z německého Cvízlu. Vyspovídáme známého herce Josefa Dvořáka. No to vlastně všechno začalo, ta vodnická existence moje se začala odvíjet už v dětství od knížky pana Lady Bubáci a Strbaň. Klatované měli možnost diskutovat o problémech ve svém městě. Zdravé město znamená, že tady můžeme zdravě, spokojeně, dlouho a kvalitně žít. V Makově proběhla výstava Zahrada před Slavska. Dobrovolní hasiči z Jindřichovic dostali nové vozidlo. V Pačejově soutěžili o nejlepší svíčkovou. Na hřišti v Lubech proběhl nábor malých fotbalistů. A máme pro vás připravené malé okénko pro houbaře. Ve filmu Týdne vás pozveme na první část představení žáků základní školy Klatovy Čapkova ulice. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. K magazínu pozveme všechny příznivce dechovek. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Pepa Wagner, další host limuzíny, přišel nám ukázat svůj krásný nový klip natáčený dronem, až tady zjistil, že mu hrozí pokuta zhruba 250 000. To nemůžeš mě nějaké naprášit, takhle ne? Nemůžeme to nějak smazat jako třeba nebo něco? Teď už podle mě ne. Ty jsem tu kameru, ti říká! S naší televizí se můžete vydat do Sušice na dožínky Plzeňského kraje. Vysíláme od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.